Stor a jedný rácí. Pojď, pojď. Pojď. Pojď, Aber, pojď. Pojď, Aber, pojď. Pojď, Aber, pojď. Pojď, Aber, pojď. Takže mi se počkat. Tak. A pojď na to, pojď. Pojď, Aber, pojď. Pěkně, makáš, pojď. Je ono, pojď. Pojď, pojď, je to zupný. Pojď, to je ono. Zupneš. Pěkně, pojď. Zajdeš, pojď. To je ono, pojď. Pojď, takhle, hop. Zupneš. Hop. Pěkně. Počkuješ. Začínáš na první ptáka, končíš. Pojď, nekoukej za sebe, pojď. Nahoru, ráno, nohy používej, pojď. Jdeme, pojď. Pěkný, pojď další, pokaž. Pěkný, pojď. Kouli, dej, kouli, ještě jednu kouli, já můžu zvonit. Pěkně, a jdeš. Zupni, je to madlo. Je ono, jde dál trošku. Pěkně. Super. A ti neuteče? Ten závěr musíš říct ty, to? Teď. Pojď. Je ono. Pěkně, a zvoníš. Zaber, pojď. A zvoníš, pojď. Pojď už tohle, pojď. Pojď.
zazvoní, pojď. Jde. Pojď, Abe, pojď. Hezký, Maro, pojď! To je ono, ty to pevně. Točí se, drž. Točí se to. Zaloktuj si. Pěkně. Hezký, pojď. Pěkně, pěkně, ještě kousek a zazvoníš. Rozhoupej se. Hezký, pojď. Pojď, pojď, pojď. Elena, pojď. Skoro u cíle, pojď. Pojď, zaber, pojď. Nohy. Elena, pojď. Tohle ještě nezvoní, pojď. Na třetím místě s časem 21.32.75 OCR Kids z Poděbrady Ondra Svoboda. Na druhém místě s časem 20.09.12 Sokor Dvůr Králové nad Labem Tomáš Erman. A na prvním místě v kategorii juniorů 14-16 let z týmu z Kigran Čakovice Marek Beneš. Ondra má pochvalu.